Čau slávisti, vítám vás u dalšího dílu Totálního podcastu. Tentokrát je to první díl nové sezóny, první díl sezóny 2024 a mým hostem tedy nemůže být nikdo jiný než předseda představenstva Slávia Praha Jaroslav Tvrdík. Dobrý den. Dobrý den. Tak, vítám vás v našem krásném novém studiu. Děkuji. Kde teď Totální podcast vzniká, nebude to tak vždycky, ale... Témat je hodně, to si asi každý dokáže představit, kdo následuje. Uplynulo hodně času od té doby, co jsme se tady viděli vlastně naposledy a byl to úplně první totální podcast. Každopádně já bych začal tím, co se nabízí, a to je nový majitel Pavel Tykač, nový majitel Slavie Praha, ale myslím, že bychom měli vyvrátit celou řadu mystifikací, drbů, možná některé věci uvíst na pravou míru a mohli bychom to vzít od začátku. Jak se Pavel Tykač vlastně zjevil ve Slávii? Já bych to možná vzal od konce. Ještě není nový majitel. Zatím je podepsáno SPA, které nebo kupní smlouva, která podlehá schválení regulátorů čínského a českého. Shodou okolností čínský regulátor by měl svůj proces skončit v následujících doslova do písmen hodinách, zítra nebo pozítří. A potom už bude zbývat pouze Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, kde již byla podána žádost o takzvanou přednotifikaci, pak už byla podána standardní žádost. Ten termín je 20 dnů, to znamená, já předpokládám, že closing by měl být někdy mezi 5. a 15. únorem, což fakticky znamená, že to, že budeme moct všichni říct, že nový majitel, nebo že Slávie má nového majitele, tak já předpokládám, že třeba se 100% jistotou, jestli se nestane něco jako extra mimořádného, tak by nový majitel mohl sedět poprvé na Slávy třeba v pohárovém derby 28. února. Takže to by měl být ten okamžik, kdy nejpozději by měl být Pavel Tykač skutečně majitelem akcí, které patřily společnosti City Group Holding. Kde se vzal, to se asi nedá říct úplně jednoduše, ale abych zase nebyl extrémně dlouhý, jak to občas umím. Dostali jsme na podzim loňského roku po nějakých dlouhých diskuzích, které trvaly třeba 2 roky, kdy jsme opakovaně diskuzovali s akcionářem Budoucnost Slavie, tak na začátku září loňského roku přijel do Slavie investiční ředitel skupiny, vedl s námi asi 3,5hodinový dialog o tom, kde se Slavie nachází a kde je její budoucnost. Musím říct, že jsem tu diskuzi extrémně ocenil, že zaprvé se pokusil porozumět opravdu, nebylo to formální, on se pokusil porozumět tomu, co mu říkáme, poslouchal nás, myslím, že nám rozuměl. A vedl s náma diskuzi o tom, kde jako vedení klubu bychom si klub představovali v následujících letech. A společně jsme si všichni připustili, že máme nějaké bariéry rozvoje. A tam jsme vlastně poprvé dostali možnost uvažovat o tom, že by klub změnil majitele. Na rozdíl od minulosti, kdy jsme již v minulosti diskutovali několikrát vstup takzvaného strategického partnera, ať už to byl 2 roky zpátky americký investor nebo skupina amerických investorů, nebo v následujících letech, kdy jsme evidovali zájemce, já nevím, z Francie nebo z některých arabských zemí. Tak tentokrát jsme poprvé, vlastně ten problém byl v tom, že jsme dostali poprvé možnost uvažovat o 100% prodeji podílu v klubu. Citic svým způsobem nechával na nás, jestli jako představenstvo doporučíme prodej nebo jinou formu rozvoje. Nebyli jsme pod nějakým tlakem. No, Citic se myslím, že klub dostal do mimořádné fazony. Nebyli jsme limitováni ani finančními prostředky, ani jinými cíly. A opravdu za to chci Citicu poděkovat, že si poslechl naše doporučení a řídil se jim. My jsme si u toho doporučení samozřejmě byli vědomi toho, že narážíme na některé regulatorní předpisy. Pro nás třeba limitou bylo omezení investic čínských firm v zahraničí do nemovitostí. Neznamenalo to, že bychom nedokázali postavit mládežnickou akademii, ale byl by to proces pravděpodobně velmi komplikovaný a zdlouhavý. Naráželi jsme na celou řadu nových čínských předpisů, například při nakládání s majetkem. Takže pro nás to byl takový logický krok jít dál, najít nového majitele, který klub z klubu posune na úroveň a třeba velkou klubu se nebojím říct.
No ve chvíli, kdy jsme tuto možnost měli, tak už to bylo jednoduché, to přemýšlení se nabízelo. Pavel Tykač je člověk, kterého dobře znám, ho ze zápasu. Chodil na slavistické zápasy celou dobu, co klub vedu, to má celých, já nevím, 8 let. Několikrát s námi slavil titul, užíval si té radosti. Pamatuju si jeho tatínka slávistu. A vzhledem k situaci, ve které jsme byli, no, tak jsem ho oslovil s možností klub získat a stát se, když to řeknu jednoduše, jakoby nesmrtelným v té naší slavistické historii. Já jsem ho osloval primárně s možností vybudovat pro klub. On se mě ptal, co od něj čekám. Já jsem mu říkal, takový primární motiv, hlavní byl vybudovat mládežnickou akademii. Říkal jsem mu, že vlastně za více než 130 let historie v našem muzeu, ve slavistické univerzitě, v řadě možností prostě diskutujeme o celé té éře, o těch velkých slávistech, o těch velkých jmén. Svým způsobem se člověk stane jako nesmrtelným. A tohle bylo to, na co já jsem přesvědčil Pavla Tykače, aby klub převzal. Shodli jsme se na tom, kde v budoucnu Slávy má být. Vedli jsme spolu. Jo, to zaujalo od prvního okamžiku a vedli jsme spolu hodiny a hodiny diskuzí o tom, jak klub řídit, kde ho chceme mít, jaké jsou jeho cíle. A na konci kývl a spustil se standardní akviziční proces. V jakém? Vy už jste to naznačil a myslím, že je důležité, aby to zaznělo. Říkal jste, že si ten klub vybudoval nebo jako dotáhnul poměrně daleko. Protože všichni nebo často mnozí mají pocit, že fotbal je nějaká ztrátová investice. V jaké fázi nebo v jakém stavu vlastně, ještě to není schválené, to už jste říkal, vstupuje do Slávie? Tak zaprvé Slávie, já jsem nějakou polemiku našich fanoušků, když já jsem řekl, že klub je na vrcholu, že klub kupuje nový investor, velmi úspěšný, nebo mimořádně úspěšný klub. Fanoušci se mnou polemizovali, ale já si opravdu myslím, že když se na klub podíváte spektrem ukazatelů, které můžete použít pro hodnocení fotbalového klubu, tak vlastně Slávii chyběl pouze jeden bod v jarní části ligy. Jeden bod, aby byla mistrem České republiky. A jinak ta sezóna a všechny ty ukazatele byly absolutně fantastické. Klub se v loňském roce vyhrál národní pohár, kvalifikoval se do základní skupiny Evropské ligy, vyhrál poprvé základní skupinu Evropské ligy nad velkým klubem jako je AS Řím. V loňském roce double získali naše ženy, spoustu úspěchů má naše mládež. Jsme vyprodaní i plní, máme největší počet permanentek, máme největší návštěvnost. Myslím si, že jsme se fantasticky posunuli ve fanzónách a dostali jsme za to ocenění. Dneska už fotbal ve Slavii není jenom to, co se děje na hřišti, ale to, co se děje několik hodin před zápasem a po zápase. A klub je v zisku. To znamená, klub dokázal dosáhnout ziskového hospodaření, což prostě není samozřejmost. Má kladné cash flow, má zisk a Pavel Tykač kupuje klub, který je 32. v Evropě. To znamená, na žebříčku UEFA porážíme a ten se počítá na základě objektivních výsledků klubu v evropských soutěžích. Jsme klubem, který byl 7x za sebou v evropských soutěžích. Jsme v tom český rekordmani. A v tomto kontextu kupuje klub, který opravdu se dá za mě označit jako úspěšný. A když se člověk ohledná celou tu čínskou éru, co se podařilo, že se zcelil klub se stadionem, že se vykoupil stadion, jak se posunula ta kvalita, že vlastně jsme do klubu vstupovali, nebylo v něm vůbec nic. A dneska vlastně je to opravdu klub, který má všechny atributy toho, co má mít velký fotbalový klub, tak já vlastně jsem za to šťastný a tu éru považuji za mimořádně úspěšnou. Když se podíváte na to, jak běžel celý ten proces, já bych využil té příležitosti a poděkoval bych lidem ve Slavii. To nebylo tak, že se Číňani, Tykač a Tvrdík nějak jako domluvili. Byl to standardní prodejní proces pro ty lidi v klubu jako nesmírně náročný. Museli se udělat mimořádná účetní závěrka. Udělal se mimořádný audit, musel se připravit datadům, do kterého šly 10 000 dokumentů. Dělala se valuace cestou velké čtyřky společnosti PVC. Pak se druhou nezávislou valuaci dělal CITIC, který to dělal cestou China Evolution Agency. A vlastně celý ten proces, bylo tam DDčko, byla tam diskuze o ceně. A z pohledu prodávajícího je to transakce, která mu
vrací veškeré finanční prostředky, které do Slávie vložil. A za to já jsem rád. To znamená Sitik od okamžiku, kdy do klubu vstoupil, po okamžik, kdy z klubu odešel, tak tato investice pro něj nebyla ztrátová. A současně si myslím, že je to velmi dobrá investice pro Pavla Tykače v jeho očekávání, protože zase kupuje klub, který má opravdu jako velkou mezinárodní hodnotu. A myslím si, že kdyby čínská strana neakceptovala ty vybraná jednání s jedním konkrétním uchazečem, kterého jsem měl možnost doporučit, a pro čínskou stranu bylo důležité, kdo je ten nabyvatel, kdyby ten klub pustila na volný trh a nabídla ho do mezinárodního tendru, já si osobně myslím, že by dokázala získat ještě větší hodnotu v ocenění Slávie, že by tam těch zájemců bylo víc a takové nabídky jsme prostě evidovali. Můžeme říct tu cenu? Spekuluje se o čems? Ta cena je zhruba v té rovině, o které se jako spekuluje. Obě strany se dohodly ve smlouvě, že ji nebudou zveřejňovat, tak to tady neuděláme, ale ta částka, o které se spekuluje, to znamená na celé 2 miliardy, když to neřeknu přesně, tak je plus minus pravdivá. Takže já si myslím, že je to win-win příběh, že spokojený prodávající, který s klubem určitě udělal úspěšnou zkušenost, získal zpět finanční prostředky, které do klubu vložil, předává ho majiteli, o kterém je City přesvědčen, že ho bude dál rozvíjet, spokojený kupující. Pavel Tyka řekl, že ho nikdy neprodá. Z čehož já jsem samozřejmě šťastný, protože pro klub to je takový byl můj sen. Klub má dneska majitele, který je finančně velmi silný a současně je to fanoušek Slavie a je to, když to řeknu jednoduše, fanoušek je nejenom on, ale dneska mám tu čest, už jsem měl možnost poznat Michala Tykače, jeho syna, který je také slavistou. To znamená, klub určitě získal jakoby stabilitu, bezpečný přístav. Klub je za mě ve správných rukou a má majitele, který bude klub nejenom povzbuzovat k nejlepším možným sportovním výsledkům, ale bude ho také rozvíjet a spravovat, já tomu věřím, že po generace. Takže v tomto kontextu spokojen kupující, prodávající, myslím si, že fanoušci jsou šťastní, jak sledují ty ohlasy a ty diskuze. A samozřejmě posun zásadní a vidíme jim jako manažeři v čele vedení klubu. Jak bude to vedení klubu teď fungovat? Protože samozřejmě zase tohle je téma, kolem kterého se točí spousta spekulací. My víme, že vy zůstáváte předsedou představenstva. Vlastně teoreticky jsem si říkal, jestli jste dokončil, mohl jste skončit. A teď ta spekulace, k čemu všemu jste se upsal, nejenom vy, třeba Jindřich Trpišovský a podobně. Tak jak to bude? Jsem říkal na začátku, že jsme s Pavlem Tykačem měli, já nevím, já se nebudem říct desítky hodin diskuzí. Nebylo to tak, že dostal nabídku a za 5 minut jsme byli domluveni. A jeho první reakce byla samozřejmě, jsem fanoušek klubu, což jako fajn. A on tomu opravdu jako rozumí a pro mě je to jako radost mluvit s majitelem o tom, jak si představuje budoucnost klubu. To byla jedna z věcí, které jsem snad jakoby, jedna z mála, které jsem vyčítal čínské straně, že vlastně u těch prvních managementů, kteří byli v City Group Holding, tam bylo vidět i to, že jsou fanoušci toho klubu na fotbal chodili. Dneska se ten zájem jakoby ztrácel a City Group odprodala i ten druhý klub, co měla, pekingský Beijing Guoan. A viděl jsem dneska, že už pro ně ten klub jako je na okraji jejich zájmu, že to není jejich core business a už je to příliš nezajímalo. A když vedete klub, tak chcete dělat nejenom radost fanouškům, ale bavit se o tom klubu i s tím majitelem. Takže s Pavlem jsme měli poměrně dlouhou řadu diskuzí. Jeho první otázka byla, já jsem klub nikdy neřídil, nemám na to lidi, nemám tým, který bych tam dneska poslal, který by se to převzal. Takže vlastně základní limitní podmínka té transakce byla, že mě požádalo to, abych já a moji manažeři a Jindřich Trpišovský a jeho realizační tým, aby jsme zůstali ve Slávii. Dohodli jsme se na 5 letech. Není to tak, že máme 5 let právo řídit klub a že se to nemůže změnit. Máme jasně zadaná kritéria od Pavla Tykače, co klub musí dosáhnout, jaké má cíle. A jestliže klub bude plnit ty cíle, tak já považuji za svou elementární povinnost klubu. Jestliže mě majitel se nebude přát odvolat a vyměnit, tak já považuji za nutné dodržet ten slib nebo dodržet tu misi toho, co jsem mu slíbil, proto, aby ten klub koupil. To znamená, že klub ještě 5 let povedu a zrovna tak nesmírně vlastně oceňuju to, že od samého začátku vlastně na tohle přistoupil Jindřich Trpišovský. To znamená, dneska můžu říct, že
Indra za mě se tímhle krokem stává de facto slavistickou ikonou, legendou. Ne, že by byl malou, už je takový jako extrémně velkou. Slavistický Ferguson. Ale přesně tak, je ve Slavii 7 let, má tu 7. rok. Vlastně ještě k 5 se zavázal. Přestože má smlouvu na 3, tak já na tom samém začátku v těch vstupních diskuzích s investorem novým nebo s novým majitelem, tak vlastně jsem šel za Indrou a říkal jsem mu, Indro, tady takovýto požadavek je a můžete mi to slíbit, a věděl to samozřejmě on, věděl to asistent Houštecký. A oba dva vlastně na to kývili, oba dva to slíbili, proto třeba diskuze o nástupu Indry k reprezentaci byly prostě bezpředmětné, proto my jsme od samého začátku jako vylučovali. My jsme se všichni tři shodli na tom, že jsme ochotni pro budoucnost Slavie, že jsme s ní ochotni spojit takto zásadně vlastně svoje pracovní životy. A novému investorovi jsme to slíbili a sliby se mají plnit. A já nevím, jak by to bylo, protože samozřejmě fotbalový klub bez lidí je, bez managementu, bez zaměstnanců, bez trenérů, tak samozřejmě je to svým způsobem prázdná schránka, je to jenom značka. Takže já nevím, jestli by to Pavel Tykač koupil, kdyby taková tu ujištění nedostal, ale chtěl je, my jsme mu to slíbili, a jestli nás jako manažery a jestli trenéry bude chtít po dobu, kterou jsme se zavázali, tak prostě 5 let v klubu budeme a budeme plnit ideály, na kterých jsme se mimochodem také jako zcela zhodli. To je nepochybně důležitý. To jsou cíle, se kterými Pavel Tykač přichází. A možná začnu ještě maličko víc obecně. Co se mění pro Slávy z takového toho fanouškovského pohledu, skutečně z vrtulníku, kdy nemusíte mít vhled do úplně detailů, ale víte, že ten klub funguje tak, že si na sebe musí vydělat, nic jiného mu nezbývá. A najednou přichází někdo, kdo nepochybně je kapitálově silný, ale taky je to podnikatel. Tudíž nechce asi úplně pálit peníze jen tak na zdar Bůh. Co se v tomhle mění? Je úplně v tom základu. Já bych vám to připodobnil primárně k tomuto třeba přestupnímu období, co se konkrétně pro fanouška mění. Jsme ve druhé polovině přestupního období. Registrovali jsme v této chvíli 3 extrémně zajímavé nabídky na hráče základního kádru. Já se omlouvám a nebudu říkat od koho a na koho, protože by to zbytečně rozbilo hlavu hráčům a vyvolalo by to pozornost, kterou jako nechceme. My potřebujeme plnou koncentraci na jarní část sezony. Ale řečínského majitele bychom pravděpodobně minimálně 1, možná 2 z nich přijali. Zajistili bychom finančně stabilitu klubu. A v rámci toho týmu, který bychom měli k dispozici, tak bychom se snažili o co nejlepší výsledek. Dneska, přestože nový majitel klub ještě nepřevzal, tak s ním ty věci konzultujeme. Nový majitel byl seznámen s tím, jaké nabídky na hráče máme. A v zásadě jsme dostali možnosti nabídky odmítnout. To považuji za zásadní. To znamená, trenéři mají k dispozici tým, který chtějí. Ten tým, a to vidím jako nejzásadnější, pravděpodobně nebude pod tlakem těch prodejů z finančních důvodů. A bude mít ten tým k dispozici delší časovou dobu. Logicky ty hráči, já nevím, jako David Jurásek, prostě ten vydržel rok, nabídka 14 milionů euro a šel. Tak nebude taková ta rotace v tom kádru. A ta stabilita, ta sehranost, ta výkonnost toho týmu logicky by měla z mého pohledu jakoby stoupat. To, na čem jsme se domluvili vlastně s Pavlem Tykačem, jak bude klub fungovat. Pavel zvolil německý model řízení, osobně vede dozorčí radu, jeho syn ho v ní zastupuje a Honza Bej byl hlavní analytik skupiny, také slávista, také třetím v řadě. Klub technicky, tak jako reportoval čínskému akcionáři, tak bude reportovat do skupiny Seven. Má počítáme s tím, že z pohledu toho reportingu od cashflow až po výsledky hospodaření, prostě tam se vlastně pro klub nic zásadního nemění. Asi teď byl kotován na burzách, ten reporting měl poměrně detailní a propracovaný. A myslím si, že i nový akcionář ocenil, v jakém je jako klub stavu a chválil si tu, když to řeknu jednoduše, vysokou úroveň managementu, účetnictví, prokazatelnosti, transparentnosti. Takže na to my nebudeme nic měnit. Co se týká těch cílů, Pavel Tykač definoval strašně jednoduše a myslím, že nebude nic špatného na tom, když je řeknu.
v desetiletém období má pětkrát titul vyhrát Slavě, čtyřikrát, protože je to sport, lze akceptovat, že to vyhraje náš největší soupeř. Jednou může vyhrát i jiný klub, to znamená, když to převedu do lidské řeči, Pavel Tykač bude spokojen, když jednou za dva roky získáme mistrovský titul a samozřejmě by se ho přál každý rok ideálně double. A z pohledu mezinárodních pohárů potom jsme se domluvili, že takovou jako ideální soutěží pro klub, který chceme budovat a rozvíjet, tak je základní skupina Evropské ligy nebo Evropská liga. To je soutěž, kam klub, byť extrémně významný, vlivný nebo velký klub na české poměry patří, tak je právě ta druhá nejvyšší soutěž Evropská liga. Ale to neznamená, že nebudeme snít, že aspoň jednou za čas bychom si nechtěli zahrát Ligu mistrů. A konferenční liga, Evropská konferenční liga, základní skupina asi povinností. Kdyby se to nepodařilo, tak pak je to asi pozvednuté od očí majitele nad kvalitou managementu nebo trenérského týmu. A principiálně jsme se shodli na tom, že nemáme žádný důvod, ani majitel, ani my jako představenstvo, protože potom už vám to nedělá ani radost. Takže nechceme vyrábět několika set milionové ztráty. Na letošní rok jsme jako představenstvo předložili akcionáři záměr vyrovnaného hospodaření klubu. Nechceme bourat platový strop. Myslíme si, že na české poměry odměňujeme dobře. Není důvod to nějakým zásadním způsobem prolamovat. A budeme se snažit prostě v rámci, když to řeknu jednoduše, trochu širšího finančního rámce nebo trošku širší finanční jistoty s novým majitelem, tak se více koncentrovat na ty sportovní výsledky. A co se týká nových peněz, tak v ideálním stavu samozřejmě jsme dohodnuti na tom, že nové finanční prostředky budou primárně do investice a do rozvoje. A tady logicky jsou dvě témata. Mládežnická akademie, o které jsem si dneska jistý 100%, že bude. Diskutujeme, jaká varianta bude. Co tomu brání, když to doplním? Protože tam už to bylo hodně připravený projekt. I s Prahou byla spolupráce. Tak jak to brání tomu už nic. Teď už je to jenom otázka času. To je vlastně taková, jako jste se mi říkal o té misi, že bych mohl skončit. Já budu svoji misi bez ohledu na to, jak dlouho budu ve Slavii, považovat za splněnou, až přestříhnou pásku Mládežnické akademie. Tam nám nebrání nic, protože zastupitelstvo hlavního města Prahy, a chci zastupitelům poděkovat, panu primátorovi, všem ostatním, tak nám v prosinci schválilo možnost využít formou zápůjčky 150 000 metrů čtverečních v Šeberově. Je to areál, na kterém my dlouhodobě pracujeme. Je to z našeho pohledu úplně ideální území. V tomto prostoru městská část Šeberov staví základní školu, částečně střední školu, měly by tam být nějaké sportovní třídy gymnázia, bude tam hala, budou tam jídelny, a bude tam bazén, které my budeme moct vlastně využívat z naší akademii. A oproti tomu my na 150 tisících metrech chceme vystavět hřiště, sportoviště, nějaká další zařízení, která by zase měla být v celém rozsahu k dispozici žákům a studentům vlastně šeberovských škol. To znamená, za mě je to absolutně win-win spolupráce pro obě dvě strany. To, co se změní, my jsme se tím uvažovali na těch 150 tisících metrech třeba o 8 hřištích. Vycházeli jsme z kalkulace zdrojů, které jsme měli k dispozici. Teď si myslím, že nebo je pravděpodobné, že bychom rádi oslovili magistra hlavního města ještě jednou. Rádi bychom ještě předložili záměr na využití sousedních 150 000 metrů čtverečních, to znamená, rádi bychom rozšířili tu plochu. Určitě budeme uvažovat o akademii třeba minimálně na 11, možná na 13 hřištích. Možná tam vystavíme naprosto. Bude to. Rádi bychom udělali, když Pavel Tykač hovoří o tom, že ze Slavie chce mít klub, který nebudou spochybňovat ani fanoušci ostatních fotbalových klubů jako největší v Česku, tak logicky to musíme přizpůsobit i ten náš záměr. To znamená určitě na tu akademii v této chvíli Martin Dříha, který vede celý ten projektový tým, chystá, a když to řeknu, šetří koncepty. Ten jeden byl ten základní, který jsme měli doposud. Druhý, kterému bych já řekl, tak já bych říkal taková nějaká level našich hlavních konkurentů, tady se třeba inspirujeme Legii Varšava. A třetí, na který si děláme kalkulace a rozpočty, tak tomu říkáme třeba model Red Bull. To by měla být jako absolutní špička. A chceme majiteli předložit tři scénáře a necháme na něm, kterou se jako vybere. Samozřejmě nesoustředíme se jenom na to dneska, jak postavit barák,
a soustředíme se na to, aby děláme se jakoby audit procesu naší mládežnické akademie, když už bude majitel investovat do rozvoje, do nemovitosti, do infrastruktury, aby nám fungovala kompletně dobře celá akademie, a to při výchově našich mládežníků, při výchově našich brankářů, aby prostě, když už takovou tu infrastrukturu budeme mít k dispozici, tak aby opravdu jsme byli schopni do A týmu doplňovat i odchovance s četností vyšší, než je ten současný stav, aby ta investice nebyla jenom pro parádu nebo protože klub musí mít mládežnickou akademii, ale aby ta mládežnická akademie opravdu jako byla mezinárodně konkurenceschopná, včetně výstupů, to znamená těch mladých odchovanců pro A tým. Já předpokládám, že tento projekt nebo toto rozhodnutí pro akcionáře budeme mít k dispozici do půli března. A já čekám, že by celý ten, celá ta realizační fáze, že by mohla být třeba do dvou let, že v roce 2026 bychom mohli otvírat a stříhat pásku nové mládežnické akademie. To asi všichni držíme palce, protože to by zajistilo Slávy budoucnost na další 100 let bez větších problémů. To, co dneska diskutujeme, možná stojí to za to zmínit, taky scénář toho, že vlastně součástí akademie právě, protože si můžeme dovolit asi trošku finančně velkorysější variantu, že by vlastně byl i A tým. To znamená, že by Ačko bylo společně s naší mládeží a zase má to mnoho jako pozitivních efektů. To znamená, že bychom se vraceli do Edenu pouze na zápasy. Takže to jsou dneska ty rozhodnutí, které stojí před námi, ale to už jsou jako strašně příjemná rozhodnutí. Když už řešíte, jakou máte variantu a ne jestli a jak, tak tohle je jako taková, to už je ta příjemná část té naší práce. Druhé téma, to s tím souvisí a už z toho taky nakousnuli rozšiřování stadionu, což je asi hodně populární věc. Je vidět, že každý zápas teď v poslední době minimálně je vyprodaný. Fanoušku by se nejenom na Evropskou ligu, na ten stadion vešlo mnohem víc. Není tady žádný jiný stadion, který by něco podobného splňoval. My víme, že v Edenu lze rozšiřovat, alespoň z toho, co jsme si mohli přečíst. Tak jak to je? Jak to vypadá? Je to druhý velký projekt, který klub řeší. Je to opět na zadání Pavla Tykače. Takže v současné době velmi intenzivně pracujeme na tom, zda je to ještě aktuálně možné. Zda se něco nezměnilo v tom konceptu. Zatím se ukazuje, že ta varianta rozšíření na 32 tisíce je stále realistická, že by byla reálná třeba do 5 let, to má 3 roky projektových, povolovacích a přípravných prací. Během 2 let by mohlo být rozšíření o těch 12 tisíc potenciálních dalších fanoušků jako připraveno. Diskutujeme ten koncept dneska uvnitř Slávie z pohledu jeho ekonomické smysluplnosti. Neradi bychom byli v situaci, zase majitel vynaloží třeba další miliardu, protože opravdu to není ekonomické levné řešení. Dneska ta cena práce a stavebních prací vlastně se jako výrazně prodražila. Takže diskutujeme to, jestli bychom takový stadion dokázali vyprodat. To je základní předpoklad, jestli už dneska máme takovou fanouškovskou obec, aby to tvrzení, které jste říkal, tak opravdu bylo relevantní. A děláme k tomu vlastně takový jakoby komplexní investiční záměr. A součástí toho záměru logicky je i doplnění té infrastruktury kolem stadionu, před stadionem, kde bychom rádi nějakou revitalizaci toho území do nějaké zelené zóny. To, co Edenu chybí, tak jsou nesporně parkoviště. Proto nemáme vlastně dneska dokončené všechny kolaudační povolení na ty velké hromadné akce typu koncerty. To znamená, je ještě co zlepšovat k Edenu a budeme chtít majiteli pro jeho rozhodnutí připravit vše tak, aby viděl, že takovýto projekt dává logiku. Ale samozřejmě naplnit stadion 32 tisíci fanoušky, ne na některé, ale na všechny zápasy, je velká výzva pro celý klub, pro fotbal, pro marketing klubu. A taky samozřejmě pro naše fanoušky, aby na Slávy začali aktivně chodit v tom nepoměrně vyšším množství. Když se na to dneska podívám, tak bych řekl, že dneska nemáme tvrdá data pro to. Já se tím, že bychom plnili takto velký stadion na většinu zápasů, tak já si tím úplně jistý nejsem. Ta data to zatím jako neukazují. Na druhou stranu, když jsem přišel do klubu, tak také tam byla nějaká návštěvnost fanoušků a z 20 tisíc chodilo, já nevím, 4-5 tisíc. A podařilo se nám za 8 let ten stadion naplnit. Takže já věřím tomu, že když
ten stadion postavíme, v případě se tak majitel rozhodne, tak tu kapacitu Slávista využijí. A chystáme projekt, jak to udělat. Můžeme říct, zda by to znamenalo uzavření Edenu? Tohle pro nás byla velká překážka, protože ten původní záměr s tím vlastně takhle počítal, že by se Eden musel na rok uzavřít. Teď se zdá zase, že je v posledních, dejme tomu, hodinách nebo dnech jakoby průlom a že se našlo řešení, že by ta rekonstrukce mohla proběhnout bez uzavření stadionu. Což je asi pro fanoušky to nejdůležitější. Nikdo nechce jezdit na Strahov, byť tam no, už by to dneska titul. Nešlo. To by jako tohle byla limitní překážka, protože dneska Strahov už je nepoužitelný a hrát v prostorách jiného klubu je to jako zavření a stěhování Slavie, byť na dobu pouze rekonstrukce, je těžko představitelné. To znamená, tuto překážku nebo tuto limitu se zdá, že jsme dokázali teď jakoby vyřešit. Pojďme k současnému týmu. Tady to je budoucnost. Vypadá dobře, to je třeba říct. A pojďme k současnému týmu, který vypadá taky dobře. Nejsme daleko od titulu vozovka, když to tak řeknu. Postup nebo výhra v základní skupině Evropské ligy, neskutečná věc, neskutečný zápas proti AS Řím, hlavně jeho porážka i v bodovém vyjádření. To jsou neuvěřitelné věci, takže já nepochybuji o tom, že vy tu sezónu hodnotíte zatím jako velice úspěšnou. Uvidíme, jak se to dál vyvine. Ale ten tým neopustil nikdo? Nikdo z těch hlavních tváří a přichází spousta nových tváří, které můžeme možná každého probrat zvlášť, a mě by zajímal ten obecnější komentář k tomu na začátek. Já hodnotím úspěšně rok. Ten považuji za úspěšný. Ten podzim prohrát doma s Plzní a remizovat se Spartou, to z toho by šťastný nemůžeme. To výhodu toho domácího prostředí jsme měli využít líp. Ale v tom celkovém pohledu prostě stále ten náskok na první, byl ta ztráta na první místo, není velká. A samozřejmě rozhodnou zápasy u našich soupeřů, to znamená na Letné a v Plzni. A ty musíme zvládnout. Považuji opravdu za obrovskou výhodu, že někdo s tím neodešel. Můžeme si dneska, když jsem říkal, dovolit odmítnout nabídky, které bychom dřív nepochybně přijali. Trenéři si přáli doplnit na poste, kde cítili určitou slabinu toho týmu nebo nějakou nižší výkonnost toho týmu. To znamená, posily, které jsme přivedli, tak si trenéři přáli. Byla to primárně levá strana. Musím říct, že Malik Diouf se mi nesmírně líbí. Je to takový ten typický investiční projekt Slavie posledních let, na kterém není důvod nic měnit. Je rychlý, atletický. Je ještě mladý, bude se vyvíjet, je mu vlastně čerstvě 19, je to jako mladý kluk, ale současně je to takový ten hráč, kterého na hřišti chcete mít, který je vidět, který je přiměřeně vysoký. Vysoký, rychlý, atletický hráč, kterého Indra miluje. Taková typologie hráčů, které jsme z Norska vlastně v posledních letech úspěšně přiváděli a pak jsme dokázali následně úspěšně poslat do řady velkou klubu, jako je Lechbach. Zmrzlého Solomouce, tak to bylo Indrovo osobní přání. Zase sledovali jsme ho několik let. Trenéři v minulosti nebyli úplně přesvědčeni, že už fotbalově a myšlenkově vyspěl tak, aby byl na Slavii. Dneska jsme se dostali, že už jen nepochybovali. Zase rychlý vytrvalec, levá noha, použitelný víceúčelově. Za mě dneska nepostradatelným hráčem pro tým je Oskar. To je prostě takový jako neviditelný hráč, ale prostě nemáme k němu dneska žádnou alternativu. Je ten hráč perfektně čte hru, je rychlý, je komplexní. A zmrzí by měl mít nějakou alternativou do zálohy. To znamená, tam ta víceúčelovost toho hráče byla určitě tím, co trenéry přesvědčila. To znamená, trenéři se ho velmi přáli, takže jsme jim ho pozorali úvaze přivedli. A do třetice jsme potřebovali posílit na postu brankáře. A zase ten důvod je jednoduchý. Asi není úplně jako fér mluvit o zdravotním stavu hráče detailněji veřejně, ale tady si myslím, že ten zájem Ondry samotného i klubu je to vysvětlit. Ondra se podrobil v říjnu loňského roku specializovanému vyšetření. A ukázalo se, že ho zákrok Emara Roofa vážně poznamenal. V zápase s Rangers, aby jsme připomenuli.
Byl to asi zničující okamžik, ten zápas pro jeho kariéru. Samozřejmě velmi negativní pro celý klub. Ukázalo se na tom vyšetření, že prostě, já nejsem zase lékař, ale některé jeho neurologicko-oční reakce jsou na hranici, které poškozují nejenom jeho sportovní konalý běžný život. Má, když to řeknu jednou, že když je reakce u normálního člověka 100, problém je 70, pod 50 je to problém pro běžný život, tak Ondra má u některých ukazatelů toho zdravotnického vyšetření má třeba 4%. To, co je asi zásadní, tak vidí dobře na dálku, vidí dobře na blízko, ale má rozostřené vidění. A když jsem se bavil s lékaři, to má třeba, to je ten ukazatel těch 4%, když jsem se bavil s lékaři, tak je to přesný popis těch gólů, který dostává z dálky. On ten míč vlastně vidí pozdě, vidí ho na poslední chvíli, objevuje se mu jakoby z mlhy. To znamená, to je odpověď na to, že se ze dne na den stal vlastně, on měl top ukazatel, nebo top kritéria a měl top výkonnost prostě ve srovnání dat hráčů, brankářů Evropy a z ničeho nic se stal skoro nejhorším brankářem na střely z dálky. Takže když mu to fanoušci vyčítali, tak si myslím, že to nebylo úplně fér. Prostě je tam objektivní zdravotní nález a Ondra má specializovanou rehabilitaci, má oční cvičení, má mozková cvičení a buď v tom horizontu 4-7 měsíců se mu to podaří vrátit se na výkonnost a ten problém zdravotnický napravit a vrátí se plnohodně do brány, anebo bude muset jako skončit brankářskou kariéru ve Slavii. To znamená, ten problém je vážný, chytat prostě objektivně nemůže. Není to o tom, jestli chce nebo nechce, nebo jestli je lenoch nebo není lenoch. Je tam prostě objektivní zdravotní nález. A buď ho dáme do pořádku, anebo mu Kemaru v tu kariéru prostě definitivně ukončil. Proto jsme potřebovali druhého brankáře do brány. Zase nebylo to nějaké chtění nebo nechtění. My máme procesy výběru hráčů. Vycházíme z dat, vycházíme z řady objektivních informací. Jindřicha Staňka nejvíc hodnotili trenéři našich brankářů. Radek Černý, který ho zná z reprezentace, Štěpán Kolář, který s ním v minulosti již pracoval. To znamená, oba dva trenéři brankářů si Jindru přáli. Dívali jsme se v této souvislosti na brankáře v zahraničí. Všichni brankáři, kteří připadali v úvahu, byli jednak násobně dražší nebo výrazně dražší. Jednak k ním měl třeba výrady hlavní trenér, protože si přál brankáře s češtinou. Bylo tam těch atributů víc, proč Jindřich Staněk. Takže Jindřich Staněk se dostal na první místo žebříčku našich posil. Roli tam samozřejmě se hrálo to, že byl volný, že měl příslib z Plzně, že může odejít. Bezesporu dneska součástí toho Jindrova příchodu je to, že Plzeň možná už nemá, nechci hovořit za Viktorku, ale možná už nemá takové aspirace, jako měla v minulosti, když to vlastně 100% Adolf Šádek. Takže Jindřich přichází do týmu, který je lídrem na titul, má ambici si zkusit zahrát Ligu mistrů, má vyšší sportovní ambice dneska než plzeňský celek a byl ochoten k nám přijít a pro nás ta možnost mít brankáře, který bude minimálně konkurenceschopný stávajícímu Aleši Mandousovi, tak to byla jakoby pro nás jako ideální pozice v situaci, kdy ta sezona před námi je extrémně náročná. Je tam pohár, je tam nadstavba, je tam mistrovství Evropy, je tam určitě budeme hrát z prvního nebo z druhého místa v červenci, snad těch 10 bodů už nestratíme. Náskoku na třetího budeme hrát kvalifikaci Ligy mistrů. Hraje se na podzim kvalifikace mistrovství světa a je tam vlastně nový formát soutěží, budeme hrát tabulkovým způsobem místo 6-8 zápasů. To znamená, vy potřebujete dva špičkové brankáře. A který bude chytat, jestli Aleš nebo Jindra, to nechávám na brankářích, trenérů bude chytat ten lepší. A v létě brankáře vyřešíme definitivně, uvidíme, jestli se Ondrovi podaří dát se do zdravotní kondice, která mu dál umožní chytat za Slávy. A to je vlastně všechno. Dneska ten tým je pohromadě. A já z toho mám jakoby skvělý pocit. Vždycky je to nějaké. Já jsem vždycky říkal, že jsem fanoušek, že nejsem jakoby odborník. Ale z řady takových těch dílčích ukazatelů poznáte tu atmosféru v tom týmu. Já myslím, že to je opravdu dneska jako skvělá, že tam je řada hráčů, která se zlepšuje. Já mám třeba jako obrovskou radost Konráda Valema, ale i z řady dalších. Prostě vidíte, jak se víc a víc věří, jak zapadá do toho týmu.
Já si myslím, že řada... záběry z přáteláku z AIK, to, co tam předved Konrád Valem, tak... A ono to není jenom jako z toho, jak se projevuje na tom hřiště, ale jako z těch informací, které máte z toho zákulisí nebo z těch osobních návštěv u toho týmu. Já prostě ty hráči potřebují nějakou dobu, aby se sehráli, zvykli si na stres, zvykli si na trenéry, nabili sebevědomí a hlavně s náma absolvovali jednu přípravu. Že? Je potřeba si říct, že některý z těch hráčů, i kteří už dlouhodobě v týmu působí, myslím, že i za Fejdy, jestli se nepletu, s náma jde jako první přípravu. To znamená, jsou z toho ty trošku zavaření, je to extrémně náročné ještě na tom hřišti. Tam je ta únava ještě vidět, ale myslím, že v tom týmu je teď velká sebedůvěra. Trenéři, když to řeknou, že na mě už dneska netlačí, abych jim přivedl další posily. To znamená, oni vědí, opakovaně mluvili s novým majitelem, byli s ním opakovaně v kontaktu, znají jeho jasné přání útočit na titul. A v této chvíli já nejsem pod žádným tlakem trenérů, aby jsme přivedli jako další posily. To znamená, oni naopak říkají, že tým má vysokou morálku, vysokou výkonnost, kluci si věří. A že bychom dneska, kdyby jsme přiváděli do A týmu další posilu, tak by to musel být jenom jakoby vysoce kvalitní hráč, který A týmu okamžitě pomůže. A takového my teď v této chvíli nevidíme. Byly spekulace. Petr Olajnka, že by se vrátil. Možná byste mohl říct, jaká byla realita. Ondřej Linger, to jsou jména, které zaznívaly jako bývalý hodně cenný slávisti nebo hodně oceňovaný slávisti, možná lepší vyjádření. Je to přesně tak, že když jsme přemýšleli o tom, kdo by do týmu případně mohl vstoupit a posílit ho směrem k titulu, tak to mohl být výhradně někdo z okruhů hráčů, kteří v minulosti ve Slavii působili. Má současně špičkovou úroveň sportovní, atletickou, zná mentalitu, zná filozofii, a vrátil by se do A týmu a hned by hrál. Takže jsme se logicky dívali na hráče, kteří nás opustili v nedávné minulosti a dnes ve svých klubech třeba nehrají nebo nehrají tak, jak by si představovali. Měli jsme zájem o Davida Zimu. Poslali jsme to Turína nabídku na jeho zpětnou koupi. A představy Turína ovšem oscilují kolem částky, za kterou jsme jim ho prodali, nebo dokonce vyšší. A tomu nejsme schopni v této chvíli konkurovat. To znamená, to není realistické, ale u Davida jsme opravdu jakoby usilovali. A to včetně nabídky sumy, kterou jsme za hráče ještě nainvestovali. To je právě také výhoda nového majitele. Ale zase tam máme limity, které nejsme ochotni jakoby překračovat. Byla krátká diskuze s CZ Bělehrad, očekávání Bělehradu v podobě transferového fee. Očekávání agenta, samozřejmě tam roli hrál ten platový hráče, který je vysoko nad milion euro neto. Pro nás, jak jsem říkal, my chceme akceptovat prostě platové stopy. Kdyby přišel jeden hráč s takto vysokým platem, tak by to dřív nebo později vyvolalo logickou poptávku všech ostatních hráčů a jejich agentů při prodloužení smlouv. Takže tam bych spíš řekl, že u toho Petra Olajnky to bylo v rovině jakoby konzultace, která se velmi rychle ukázala jako nerealistická. A u Ondry Lingera zase je euro, on chtěl hrát, byla tam jednu chvilku, bylo tam nějaké okno, kdy to vypadalo, že mu nebude fajn dávat tolik příležitostí a on se chtěl jít rozehrát před eurem jako do klubu, kde bude v základu nebo kde dokáže tu možnost jakoby vybojovat si to místo na to mistrovství Evropy v reprezentačním celku. Takže zase byly tam nějaké krátké konzultace, které ale zase se velmi rychle ukázaly jako nerealistické. Ondra teď nastoupil, dal gól, byl vyhlášen hráčem zápasu. To si myslím, že ho zase jako nabudí a motivuje. Takže v této chvíli není návrat ani jednoho z těchto hráčů jako realistický. Pojďme k dalším změnám, které se chystají. Ono to souvisí s tím, co se odehrávalo na podzim. Byl jste středobodem toho a to je dění v lize. A teď spíš po té organizační úrovni a dění v Ligové fotbalové asociaci, v LFA. Váš dlouhý boj za, řekněme, férovější odměnu za práva, televizní práva, nejenom televizní, byl dovršen, stá se. Jak to vypadá? Myslím, že už český fotbal může být nadšen, že už se ukázala ta cesta, kterou jsme museli opravdu prosadit cestou stížnosti na úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Takže ta cesta se ukázala jako správná.
opravdu ve spolupráci s těmi dalšími třemi největšími kluby, se Spartou, Plzní a Baníkem, tak si myslím, že jsme dokázali zorganizovat výběrové řízení, které bylo za mě mimořádně úspěšné. Není celé ještě hotové? Není celé hotové, zatím jsou hotové tři výběrová řízení na první ligu, druhou ligu a betting. Z těchto tří ta částka přesáhla 430 milionů, což je násobek těch 150, které jsme měli do současné doby. V průběhu nejbližších dní by měly být vypsány další tři výběrová řízení. Na práva do zahraničí, na betting do zahraničí a na highlighty. Z toho zájmu, který už dneska tam evidujeme, tak si myslím, že ta částka bude atakovat 500 milionů korun. To znamená ten výnos jako za mě z hlediska financí pro první a druhou ligu pro LFA, tak je jakoby fantastický. Myslím, že to takto chápou i kluby. To, co nám zbývá ve chvíli, kdy budou ty tendry dovršeny, to znamená někdy na konci měsíce března, tak je diskuse o tom, jestli se nechá to současné solidární rozdělování, to znamená všem stejně, anebo jestli se zvolí nějaká další kritéria z pohledu výkonnosti, návštěvnosti a sledovanosti, tak jako je to vlastně běžné v těch ligách ostatních zemí Evropské unie. My, když jsme se na to dívali, tak dneska liga, která by byla plně solidární, tak jako ta česká, tak v zásadě jakoby neexistuje. Já jsem proto, aby zůstala vysoká míra solidarity, třeba 70-80%. A domnívám se, že tam naprosto přirozeně, protože LFA je sdružení podnikatelských subjektů za účelem provozování fotbalové soutěže, ale já si myslím, že musíme motivovat kluby k tomu, aby investovali do svých klubů, aby chtěli skončit co nejlíp, aby chtěli reprezentovat český profesionální fotbal v soutěžích UEFA a aby to dělali dobře. To znamená, myslím si, že ty, co investují a dělají dobře svou práci, tak by měli dostávat míň než ty, kteří se pouze vezou. Pro mě v tomhle pohledu třeba, že jsem jakoby odešel z té plošné solidarity, tak byla tam řada momentů, z nich za mě asi nejvýraznější byl zápas s pohárový Dukly, který byl uspořádán ve 13 hodin odpoledne v pracovní den. Prostě tohle je přesně něco, co jako je proti zájmům českého profesionálního fotbalu. Ať jsou ty důvody jakékoliv, tak prostě ignorovat fanouška na zápase anebo sledovanou zápasu, to prostě do toho fotbalu potom jako nemusíme investovat. To znamená za mě ideální poměr, aby jsme odměňovali třeba prvních pět, to znamená kluby, které vstupují do evropských soutěží, aby jsme zohledňovali návštěvnost. Já dneska vidím, že kluby, které chtějí, a typologicky třeba Teplický Celek, který dělá skvělou práci, jako fantastickou, jako nehrají s žádnými velkými finančními prostředky, spíše patří k těm, co mají nejmenší možný rozpočet, a přesto to, co dokáží připravit pro svoje fanoušky, že dokážou na zápasy třeba z Partislávě překročit hranici 15 tisíc, kde dokázali tu sledovanost jako, nebo tu návštěvnost zásadním způsobem posunout, že dokáží podobně jako ty dva velkokluby nebo ty velké kluby, jako je Viktoria a Baník, že dokážou vlastně připravit fanzóny pro fanoušky. Ty ukazují, že když se chce, jde to. A takovéto kluby bychom měli motivovat, aby když prostě přijde víc fanoušků, tak aby měli vyšší příjem než ty, co o tu návštěvnost nestojí. A velmi podobný je vlastně ten pohled na tu sledovanost. Zase měli bychom chtít dělat maximum pro to, aby se hrál dobrý fotbal, byly sestříhané trávníky, kvalitní hřiště, dobrý termíny. A zase ti, co mají nejvíc fanoušků a jsou nejvíc sledovaní, tak by měli mít motivování o něco vyšším finančním příjmem než ty ostatní. Na tom se kluby musí dohodnout. My jsme se na tom v rámci té velké čtyřky, která zpracovává ty podklady, vlastně předohodli. To má dohodli jsme se, že ty parametry takto zakotvíme a že to ostatním 28 klubům zkusíme v této podobě předložit. Samozřejmě rozhoduje všech 32 klubů liga, nás všech, není jenom některých, ale já to považuji za systémové správné. A to je asi zásadní, to má za mě z pohledu zdrojů, je to skvělý. Druhá liga, tam samozřejmě vstupuje i druhá liga. Jaký bude to dělení? Protože když se podíváme na výnosy z toho tendru, tak druhá liga si bude muset ještě hodně zapracovat. A to nebylo říkám, to, protože ta částka za ty práva to, je prostě nízká. Nebylo to příliš lichotivé. Tam jsme byli rádi, že se vůbec našli zájemci, kteří do té soutěže šli. Ta částka odpovídá nižším jednotkám milionů korun. Dneska
já jsem osobně zastáncem jakoby plné solidarity, jako doposud. Ten poměr byl 85-15. To znamená, druhá liga bude velmi výrazným způsobem, nebo první liga se bude velmi výrazným způsobem podílet na financování té druhé. Ale za nás je to jakoby velký vzkaz pro budoucnost LFA od zájemců, prostě pokračovat v budování a rozvíjení zejména stadionů, ale té soutěže druhé ligy jako celku, aby prostě ten zájem byl vyšší. Prostě jestli hrajeme zápasy a máme soutěž, o kterou prostě vysílatelé nebo zájemci prostě nestojí, tak nás to musí varovat. Musíme prostě pracovat na tom, aby i druhá liga nemusí být tak atraktivní jako první, ale aby druhá byla zajímavá v příštím tendru za 5 let, aby byli zájemci ochotni dát víc. Dá se předpokládat, že takhle velký tender, když někdo zaplatí 3,5x víc, což se tady stalo, tak bude asi chtít víc. Bude chtít, aby se mu ta investice vrátila. Což přináší, nepochybně přinese nějaký změny, tak kdybyste je mohl trochu popsat, protože to může být mnohem větší revoluce. To není jenom o penězích. Může to být mnohem větší revoluce v celém fotbale. Vždycky to tak bylo všude. Ne, potřeba říct, že to není 3,5x víc. Ono je to jako ve skutečnosti víc ještě než 3,5x. Protože my jsme před toho uchazače ještě postavili radu kvalitativních parametrů vyšší, než měl ten současný vysílatel. To, co je tam zásadní, tak je tam za prvé výrazně vyšší počet kamer. Doposud se přenášely standardní zápasy na 7 kamer. Nově to musí být nejméně 12. To znamená, všechny zápasy v podstatě budou ve vysoké kvalitě. Nejméně 12, tudíž někde to bude ještě víc. Ano, já předpokládám, že při těch zajímavějších a lukrativnějších zápasech, jako je derby, že těch kamer bude asi až 16. Ale tam je důležité, a to možná si myslím, že bylo i dneska, že když byl lukrativní zápas, tak ho ten vysílatel pokryl větší množství kamer. Ale pro nás je zásadní, že vlastně na každém zápase bude muset být minimálně 12 kamer. To znamená, pro to vysílatel je to výrazně větší náklad. Současně je součástí té dodávky offside linea, se kterou já jsem speciálně jako hodně rád, protože to byla řada kontroverzních momentů v českém fotbale a vyvolávalo potom nedůvěru k celému tomu rozhodovacímu procesu. Zase sama o sobě, když jsme ji zkoušeli koupit individuálně, tak by stála desítky milionů. To znamená, je to opět další náklad vysílatele. Myslím si, že součástí toho nového projektu je i možnost propojit to na centrální VAR. To znamená, já doufám, že Fetcher splní to, co slíbil, a od 1.7. od nové sezóny už bude centrální VAR ve spolupráci s novým vysílatelem. To znamená, že bude jeden tým rozhodčích pro... Je to velká výhoda. Jestli dneska něco já vyčítám rozhodčím, tak je to nekonzistence rozhodování, která pak logicky vyvolává nedůvěru, že jsou stejné zákroky posuzovány rozdílně tím, že to bude místnost centrálního VARu, a když to řeknu jednoduše, jeden tým VAR rozhodčích bude posuzovat třeba jeden ten hrací den, 4 zápasy, tak určitě tohle ve spojení s tím, že tam budou větší obrazovky, že tam bude větší pohodlí. Takže já celkově věřím tomu, že ten VARům, nebo ta VAR místnost, centrální VAR místnost, jako velmi výrazně zase ubere těch kontroverzních momentů, které jsme na fotbale jako v posledních letech respektive vždycky viděli. A to, co ještě zásadní, tak samozřejmě kluby nesoutěžily. Kluby se jako vybrali tu možnost nepředat všechny práva, ale vyhradili si právo používat takzvané highlighty ze svých zápasů pro své marketingové účely, ať už pro svoje fanoušky nebo pro svoje partnery. To znamená, ten rozsah, nejenom ta cena, ale i to, co je v té ceně jako součást té služby, tak já bych si typ, že by to bylo, kdybychom to měli všechno na ceně, tak je to třeba 400% těch 150. No. Má ten posun kvalitativně obrovský. Z pohledu těch, kteří ty práva koupili, tak logicky musí být očekávání o rentabilitě té investice. Jako zaplatili násobek a musí chtít, aby se jim to vrátilo. A to, co já považuji za zásadní, tady se často mluví o tom finančním pilíři, ale je potřeba říct, že ten finanční pilíř provážela i nabídka toho kupujícího, že se stane v podstatě generálním partnerem českého fotbalu a že pomůže během těch 5 let, co drží ty práva, ten fotbal udělat nejsledovanějším, nejkomplexnějším, nejatraktivnějším v podstatě českým sportem. Se tou nabídkou nestála jenom O2 TV nebo O2, ale stála za ní přímo skupina PPF. Součástí toho materiálu byl v podstatě závazek nebo vzkaz generálního ředitele skupiny PPF Jiřího Šmejce. A to, co nám tam nabízí, je nejenom to, že budou vysílat fotbal, ale že vlastně nasadí celou sílu své skupiny k tomu, aby vlastně
český fotbal posunuli. A já to vidím jako obrovskou příležitost, protože oni nám nabízí to, že vlastně vstoupí do řízení fotbalu, nabízí to, že by se rádi stali i členy výkonného výboru, členy marketingové komise, že by... Co rada rozhodčích? Mají zájem vlastně být v přímém kontaktu i s komisí rozhodčích. A vlastně to, co já čekám, že teď začne. My teď doděláváme reformu LFA a já předpokládám, že jak skončíme reformu LFA, takže se velmi brzo sejdeme s novým nabyvatelem práv a budeme právě diskutovat o tom jako mimořádném materiálu, který zatím veřejnosti nebyl představen. To znamená, já bych to osobně viděl jako nějakou revizi všeho v české fotbalové lize nebo v českém fotbalovém prostředí. Od termínů, nadstavby, o tom, jestli má postupovat do evropských soutěží vítěz té prostřední skupiny, což považuji za systémové špatně. To znamená pohrací kalendář. To znamená o tom všem s námi chce nabyvatel práv diskutovat. A chce za prvé, aby se peníze, které do fotbalu vloží, aby se mu vrátily. A za druhý jasně říká, že za 5 let bude další tender a že nám chce dát víc. Ale aby toho byl schopen, tak se i ten fotbal musí v té lukrativitě pro toho fanouška nebo návštěvníka nebo partnera, sponzora, se musí jako zásadně posunout. A na tohle já se nesmírně těším, protože my takovou tu diskuzi o fotbale jako potřebujeme. Fotbal se stal mnohem atraktivnější než v minulých letech, ale ještě má kus cesty před sebou. A tohle je příležitost, proč ani Premier League se nestal jako nejslavnější a nejúspěšnější soutěží světa ze dne na den, ale byl to nějaký proces. A já věřím dneska tomu, já jsem optimista, protože ta spolupráce těch 4 největších klubů opravdu funguje, tak já jsem optimista, že budeme kráčet na té cestě posunuté soutěže. Že to není konec, to výběrové řízení, ale že to je začátek. Musím se zeptat na jednu věc, protože to by mi fanoušci a diváci totálního podcastu nikdy neodpustili. Komunikace mezi rozhodčím a VARem. Uvažuje se o tom? Já bych nechtěl takové to prohlášení nebo ujištění jako dávat, ale já věřím prostě tomu, že v té spolupráci s tím novým vysílatelem budeme hledat co největší atraktivitu pro diváka, pro fanouška. A tohle by bezesporu bylo něco, co by vlastně tu transparentnost soutěže, důvěru v ní a zajímavost pro toho diváka, aby si se té obrazovce nebo aby to slyšel na stadionu, co by nás posunulo. A v rámci UEFA řada zemí experimentuje, jsou různě aktivní a žádají UEFA o souhlas možností jakoby experimentovat. A já vlastně nevidím žádný důvod, proč by touhle cestou neměla jít i česká profesionální soutěž. LFA a reforma LFA, už jste ji nakousnul v té předchozí odpovědi. Co nás čeká? Zdá se, že tak na první pohled se zdá, že panuje shoda. Já myslím, že se to nezdá na první, že se to zdá i na druhý pohled. Já jsem opravdu jakoby rád, protože v tom fotbale já bych taky rád byl jako šťastný, spokojený fanda a byl bych rád, aby jako soutěž fungovala. Ani mě osobně jako nebaví s něčím jako do nekonečna bojovat. Je to vlastně unavující, je to stresující a není to úplně jako příjemné. Takže já jsem dneska opravdu rád za to, že po reformě televizních marketingových práv, tak jsme se dneska, zdá se, domluvili i na reformě stanov LFA. Já jsem rád, že máme dneska vlastně zhodu zase těch 4 největších klubů a věřím tomu, že to zase přijmou i ty naše ostatní partneři v Ligové fotbalové asociaci. Zase jsme se domluvili na tom, jak by ten model mohl vypadat. My jsme studovali v té skupině modely, nevymysleli jsme českou cestou, ale dívali jsme se na modely, které používají jiné fotbalové asociace nebo ligové fotbalové asociace, paralela naší české profesionální soutěže. V podstatě dneska máme shodu na tom, jak by mohl vypadat nový výkonný výbor. Myslím, že je zásadní, že by výkonný výbor nový působil jako kolektivní orgán, že by v jeho čele nestál předseda nebo místo předseda, který by ho řídil, ale primární princip je, že si v něm všichni členové, všichni nominanti těch 32 klubů, že si v něm budou rovni. A ligový výbor by měl mít pod sebou, já nevím, komisaře, prezidenta nebo výkonného ředitele ligy, který by měl mít výrazně vyšší kompetence než doposud a měl by zastupovat profesionální fotbal směrem k veřejnosti, partnerům nebo k fotbalové asociaci České republiky.
Měl by mít tento manažer větší mandát, měl by mít větší rozpočet. Domluvili jsme se, že mu necháme z těch televizních a marketingových práv větší budget. Chtěli bychom, aby vlastně samotná ligová fotbalová asociace byla stejně aktivní, jako jsou dneska Sparta Slávie, Viktorka, Baník nebo Teplice, které jsem zmiňoval ve smyslu podporu růstu sledovanosti, podporu růstu návštěvnosti. To znamená, aby i ta samotná střechová organizace vyvíjela mnohem větší aktivitu a činnost. A domluvili jsme se na tom, že takovéhoto manažera vybereme výběrovým řízením a že tento manažer musí být nezávislý na jakémkoliv českém fotbalovém klubu. To znamená, neznamená to, že musí přijít úplně z prostředí mimo fotbal, může přijít z některého z profesionálních fotbalových klubů v případě, že vyhraje to výběrové řízení, ale základní podmínkou je, že v případě, že do této funkce nastoupí, tak musí rezignovat na jakékoliv spojení. To znamená, bude se odpovídat všem 32 klubům ligy. A tohle by mělo nastat pravděpodobně 1. července letošního roku. A vlastně v rámci té velké čtyřky jsme na tom dohodlí a teď jde o to, aby to posvětilo ligové grémium, ve kterém jsem zastoupený všechny kluby. Já znám i větší míru toho detailu logicky, protože ho máme odkonzultovaný, ale v této chvíli bych asi opravdu chtěl, aby to nejdřív slyšeli kluby a pak teprve veřejnost. Ale jsem vlastně šťastný z toho, že jsme se na tom dokázali domluvit, protože to prostředí bude transparentní, férové a motivované pro to, aby působilo ve prospěch všech 32 klubů. Musím se na to zeptat. Samozřejmě to, co se děje v LFA, má nějakou dynamiku, poměrně výraznou, pozitivní zjevně, pro drtivou většinu fanoušků. Čeká nás nicméně mistrovství Evropy, Euro, což je samozřejmě starost fačru. Tam ta dynamika možná takhle z hlediska pozorovatele není taková. Ta organizace na první pohled je trošku mín dynamická, když to řeknu diplomaticky. Tak jak tohle vnímáte? Má vůbec LFA nějaký ambice s tím něco dělat? Zásadně. Teď myslím, určitě má, ale nějak to posunout ještě víc. Já vidím jako obrovskou výhodu té velmi nadstandardní komunikace, která mezi těmi čtyřmi největšími kluby je. A to je v tom, že jsme se sami dokázali dohodnout. A sami jsme našli cestu, jak mít víc peněz. Sami jsme našli cestu, jak profesionalizovat a lépe řídit naši soutěž. A ve chvíli, kdy se tohle stalo nebo stane, tak potom teprve my někomu můžeme říct, že má líp fungovat. My jsme zatím nefungovali úplně nejlíp, tak nemůžete, jak se říká... Takže až po 1. červenci. To si myslím, že ne, ale nemůžete kázat vodu a pít víno. Já si myslím, že ve chvíli, kdy my dokončíme celý ten proces zvýšení výkonnosti ligové fotbalové asociace, což očekávám, že se stane v nejbližších týdnech, tak opravdu dalším tématem pro nás je fungování fotbalové asociace České republiky. Historicky došlo k tomu, že se profesionální fotbal oddělil od výkonnostního a vědomě minimalizoval svůj vliv na řízení českého fotbalu jako celku. Z 12 členého výkonného výboru jsou tam dneska pouze 2 zástupci profesionálního fotbalu. Vnímal jsem poslední dobou, že bylo jakoby velké napětí mezi profesionálním a výkonnostním fotbalem, protože výkonnostní fotbal nebo ten spor podle mě byl narýsován hlavně jakoby o výhodnost a o peníze. Myslím, že se výkonnostní fotbal hodně bál toho, že profesionální, který je dneska považován za bohatší, bude případně ukrajovat z toho krajíce zdrojů českého fotbalu. My jsme dneska s našimi kolegy hovořili o tom, že v té třetí etapě po právech a reformě naší soutěže, že se budeme opravdu chtít věnovat víc fotbalové asociaci České republiky, že budeme chtít jít za našimi partnery z výkonnostního fotbalu a říct jim naše návrhy, jak by to mohlo vypadat. Chceme se angažovat v tom, aby do fotbalu šlo víc peněz, aby byl slavnější, aby spustil také CSR projekty, které už dneska děláme v profesionálních klubech. A já jsem dneska rád, my dneska vidíme, jak vlastně Česká liga v evropských soutěžích je v této chvíli 5. nejlepší. Máme extrémně úspěšnou sezónu ve výkonnosti, v návštěvnosti, ve sledovanosti, v podstatě ve všem. To znamená, ta cesta, kterou jdeme, je dobrá a my bychom rádi, aby stejnou šel ten
ta fotbalová asociace, to znamená fotbal jako celek, to znamená i výkonnostní fotbal. Nechceme se vnucovat, ale chceme nabídnout partnerství a chceme se vrátit k tomu, že by profesionální fotbal měl jakoby větší vliv na to, co se na Fatscheru děje, protože souhlasím s vámi v tom diplomatickém konstatování, že to není úplně diplomaticky řečeno v pořádku. Není to pro fotbal. My chceme, a hovořili jsme o tom, že my, nový generální partner, chceme, aby fotbal byl v Česku sport číslo jedna. A zatím se to daří profesionální fotbalové soutěži, ale fotbal jako celek zatím takovýto dobrý obraz, jako má liga, si myslím, že dneska nemá. Chceme tomu více napomáhat než ty poslední roky. Já se ještě vrátím, zůstanu svým způsobem u Fatscheru, nebo zůstanu u reprezentace, ale my jsme neprobrali v případě A týmu slavistického jednu zásadní změnu, a to je, a týká se právě reprezentace, potažmo Fatscheru, odchod Jardy Kesla, trenéra nebo asistenta trenéra, na pozici asistenta trenéra u fotbalové reprezentace. Tohle je taky zajímavá věc. Asi kdo sleduje Slávy, kdo sleduje třeba i totální podcast, kde byl Jarda Kessel samozřejmě hostem, tak mu bylo jasný, že on je člověk, který má obrovskou budoucnost a pravděpodobně to je hlavní trenér budoucnosti a teď čehokoliv fotbalového. Jak to proběhlo? Jste s tím, a teď osobní otázka, vnitřně smířen? Je to takový těžký, protože když ho vidím, jak je v reprezentaci, tak je mi tak jakoby smutno. Protože si říkám, že mi jako vlastně fyzicky chybí ve Slavii. Ale na druhou stranu jsem byl vlastně konzultován v každém jednom kroku. V každém jsem věděl a každý se mnou Jarda probíral. A tam je potřeba říct, že ty fámy, které běhaly, jak i nějaký spor mezi našimi trenéry, tak jsou prostě absolutně nesmyslné. Jsou vlastně v kontaktu. Jsou to přátelé, jdou spolu jako mnoho let a myslím, že i teď jsou spolu ve velmi intenzivním a pravidelném kontaktu. Jarda prostě součástí té naší slavistické rodiny a já myslím, že není o tom, kdy se do Slavie vrátí. Ta, jestli se do Slavie vrátí, ale kdy se do Slavie vrátí. Titul mistrů Evropy a titul mistrů světa. Jasně, on měl těch nabídek víc. Nebudu hovořit o té žertovné z Budějovic, ale měl nabídku vést a tým Mladé Boleslavy. A souběžně dostal nabídku na prvního asistenta v reprezentaci. Já myslím, že je logické při jeho schopnostech, teď absolvoval třeba trenérský kurz, tam patřil vůbec k nejlepším, nebo dokonce byl vůbec nejlepší v tom trenérském kurzu. On má prostě na to, aby jednou opravdu byl hlavní trenér. A není to neúcta k Indrovi nebo ke Slávi. Prostě logicky a přirozeně musí mít svoji ambici postupovat na tom žebříčku té kariéry dál. Teď se rozhodl, že se vyzkouší práci reprezentačního trenéra. Zase je to získání většího rozhledu. Absolvuje Euro, kvalifikace mistrovství světa, bych mu přál, aby se zažili ten vrchol, ten nejlepší turnaj na světě, to mistrovství světa. A získá další zkušenosti, pak určitě dřív nebo později bude hlavním trenérem některého ligového celku a já myslím, že jednou bude hlavním trenérem Slavie. To znamená za mě to, co dělá, činí po dohodě s námi. Myslíme si, že je to součást jeho přirozeného kariérního růstu. Nám samozřejmě na jedné straně bude lidsky chybět, na druhé straně odborně ho prostě doplníme asistentem Kerbrem, který se vlastně včera připojil ke slavistickému Ačku a dokážeme ho zastoupit a on se jednou vrátí. Takže za mě úplně v pořádku, prostě je to přirozený. Já jsem ještě si trošku přál, aby spolupracoval s Pavlem Nedvědem. Mě mrzelo, že tam Pavel nakonec nešel. Ale těším se na to, co prostě A tým předvede. Přál bych jim alespoň postup ze základní skupiny. Zase pro nás všechny, kteří děláme práci pro rozvoj českého profesionálního fotbalu, pro nás si myslím, že je důležité, aby jsme na EUDu uspěli. A já věřím, že ten trenerský tým, který se složil, tak tu šanci máme jako Slavia, chceme udělat maximum pro to, aby jsme jim pomohli. To znamená, to, že ne tam Jarda, tak nás svým způsobem zavazuje k tomu, aby jsme vlastně vším, co můžeme, tak aby jsme jim jakoby... Stačil by navázat na ty klubové výsledky v Evropě a je to hotový vlastně v zásadě. To je, já nejsem trenér a k tomu mám respekt práci trenérů.
Tak jak to udělá, to já jako nevím, ale budu jim držet palce, aby to zvládli. Už jste zmínil CSR projekty, věc, kterou tady hodně řešíme, projekt za hranice hřiště. Byla první slavistická dražba, vynesla nějakých necelých 3,5 milionu korun, což je dost na premiéru. Co chystáte letos a jak jste vůbec s tím spokojený? CSR je něco, co dlouho stálo stranou českého fotbalu. Samozřejmě teď vidíme, že ty největší kluby se postupně jako otužují v této oblasti. Jak jste s tím spokojen a kam teď? Já jsem úplně nadšen, protože kdybych si řekl, jak to má vypadat ten první rok, tak bych se ani ve snu nepřiblížil tomu, jaká byla potom realita. Našli jsme mimořádné schopný tým manažerů včera s Míšou Skejbalovou, která opravdu tím jako žije. Jako až neuvěřitelné, jaký výkon ona podává. Přesvědčili jsme proto lidi v klubu, přesvědčili jsme proto fanoušky a ty výsledky prostě jsou nadmyslitelná očekávání. Dražba 3,4 milionů, v životě by mě to nenapadlo. My, když jsme začínali diskuzi o cenách těch obrazů, tak mě moji lidi přesvědčovali o tom, že máme začít na nějakých 30 tisících za jeden. Já jsem byl velmi ambiciozní, říkal jsem, dáme 100 tisíc na jeden. Na konci se dražily obrazy za 500 000. To znamená, ty lidé v sále se opravdu nechali strhnout a celá ta atmosféra vlastně jakoby s tím vědomím, že pomáháme, tak vlastně vedla k tomu jako jedinečnému výsledku. Celý ten nadační fond vlastně za loňský rok získal nebo dostal možnost pracovat se zdroji přesahujícími 6 milionů korun. To znamená 6,2 milionů korun poteče těm, kteří tu pomoc prostě potřebují. Pomohli jsme přímou finanční podporou 21 konkrétním příjemcům té podpory, což jsou zpravidla těžce nemocní, onkologicky nemocní, mladí anebo i staří lidé v nějakých velkých životních a zdravotních problémech. A 21 lidem jsme změnili život cestou finanční pomoci. Dalším desítkám jsme pomohli cestou těch takzvaných hvězdných přání. Vidím, s jakou radostí vlastně běží ty další projekty, protože to není jenom to dobro, není to jenom ta charita, ale s jakou radostí běží, já nevím, třeba projekt inkluzivního stadionu, jak vlastně se naše mládež zapojuje třeba dokumentování nevidomých, jak jim pomáhá, jak jsme vlastně udělali celý stadion tak, aby byl co nejpříjemnější pro tělesně postižené fanoušky. Když vezmu, jak třeba fanoušci dneska mají možnost dobrovolně přispívat ze vstupného a jak každý měsíc se vyberou desítky tisíc, protože řada fanoušků klikne na možnost zaplatit za vstupenku víc. Když vidím, jak se celý ten projekt rozjel, já bych vám tady o něm mohl vykládat v zásadě celý další samostatný pořad, tak já jsem z toho prostě jako nadšen vnitřně. Já prostě, když vidíte, já se sám potýkám třeba s onkologickým onemocněním, když tam vidím pacienta, kterému došly jeho vlastní peníze, který měl úspěšnou léčbu, ale musel si ji hradit sám, protože to pojišťovna nehradí, pak mu došly peníze a najednou se ta nemoc začala zhoršovat, jenom proto, že nemáte peníze. A vy mu můžete pomoct v léčbě a zachráníte mu tím život. Já jsem vlastně šťastný pro mě. Já jsem strašně hrdý na lidi v klubu, na kluby, na naše fanoušky a partnery a všichni, co tomu jako pomohli. Že jsme vlastně po střelbě na Filozofické fakultě, že jsme bez diskuze zrušili zápas a následně jsme spolu s našimi fanoušky vybrali a budeme tento týden posílat na Filozofickou fakultu 1,5 milionu korun. To jsou takové jakoby gesta podpory, kterých si na fotbalovém klubu prostě ceníte. Jsem rád, že ve Slavii je to opravdu dneska součást toho našeho poslání, že to bereme za své a že Slavie dneska není jenom fotbal a hrajeme za tou hranicí hřiště, jak se ten program jmenuje. Tak za mě je to možná nejvýznamnější věc z toho loňského roku, co se stala. Možná důležitější, než veškeré sportovní výsledky, které klub má. Předpokládám, že plány jsou velké. Několika násobit ještě CSR aktivity. Vy jste o tom mluvil už v souvislosti s Fačrem, že by se tomu mohl věnovat. Já když jsem to viděl celý ten rok, protože jsme točili jsme hodně o tom projektu, tak jsem si říkal, že už to vlastně nelze moc posouvat, nebo už je těžko vidět, kam až se dá ještě jít. Vytváří to vztahy a procesy s lidmi a organizacemi, kteří by normálně se třeba fotbalu nevěnovali. A
Je to zajímavé, to nedělat jenom v klubech, když se ptáte, kam dál. Opravdu ve Slávě si myslím, že už toho jako dramaticky moc jako posunovat nejde, protože ta naše angažovanost je taková, že celý svět prostě zachránit nemůžeme a už se angažujeme tolik, že to je jako opravdu jako významnou částí třeba našich porad vedení každotýdenních. A myslím si, že výzva je, aby to dělal celý český profesionální fotbal, to znamená Ligová fotbalová asociace. Proto se těším na tu reformu a vyšší profesionalizaci toho vedení. Za mě mi se třeba líbí, jak se udělalo memorandum s armádou České republiky. Myslím, že já když jsem viděl u nás ten zápas cti, jak tam stáli váleční veteráni, pro ně to znamenalo hodně moc, jak jsem s nimi mohl hovořit. Viděl jsem, jak udělala zápas cti Sparta, jako perfektní. To je jako skvělá cesta. Myslím, že takhle můžeme pracovat ve spolupráci s celou řadou dalších organizací, ať už zdravotnických nebo vzdělávacích. No a určitě lze to CSR rozšířit. My jsme teď na posledním meetingu s našimi kolegy z té Velké čtyřky, tak jsme hovořili třeba o tom, že bychom udělali nějaký mini turnaj vzájemný na charitu, třeba ve spolupráci i právě s novým partnerem, se skupinou O2 nebo PPF. Takže určitě můžeme více popularizovat CSR ve fotbale jako celku. Určitě, já jsem se třeba díval, je to velké téma pro UEFA do roku 2030. Já bych byl opravdu rád, aby nějaký výbor CSR vznikl i pod fotbalovou asociací České republiky, aby jsme se více inspirovali tím, co se děje v klubech nebo co se děje v UEFA. A určitě více může dělat i fotbalová asociace České republiky. To znamená, je to pro nás něco, co by mělo být součástí toho našeho fotbalového života ještě víc a jsem hrdý na to, že tam Slávy je jedním z průkopníků. Pojďme do finále a to je jednoznačný. Jsou zápasy a je cesta, nejenom cesta na zápas, ale trávení času na zápase. Před zápasem už o tom byla řeč. Ten několikahodinový program, který vzniknul a vlastně začínají tím ty zápasy, je neuvěřitelný, včetně toho food festivalu, který se tam odehrává. Každý, kdo jede na Slávy, tak si určitě všimnul, že spousta lidí jezdí vlakem. To se hodně změnilo, přibývají další způsoby přepravy. Dneska už není ta nutnost jet autem nebo ta potřeba. Tohle všechno jsme zažili teď. Co ještě? Máme nový systém permanentek, no prodeje permanentek, zacházení s permanentkami, jak se to osvědčilo? Já myslím, že skvěle. A zase asi ještě mnohem lépe, než jsme očekávali. A jsme spokojeni jak s tím systémem prodeje permanentek. Budeme do budoucna ještě více využívat vlastně CSR, které se vlastně tvoří. To znamená, chceme ještě lépe sledovat tu morálku toho držitele té permanentky, tu docházku, kterou má. A ještě lépe a více zohledňovat ty, kteří jsou třeba na 100% našich zápasů, anebo ve 100% se řídí našimi pravidly. To znamená, že buď tu permanentku vrátí, nebo tu permanentku darují. To znamená, v rámci těch 11 000 permanentkářů tak bude ještě větší diverzifikace. Já si umím třeba představit, že dneska se některá utkání, derby, mezinárodní soutěže otvírají pro permanentkáře jako celek. My budeme logicky ještě nějakou formou zohledňovat a odměňovat ty, kteří mají prostě, kteří se těmi našimi pokyny řídí jako bez zbytku. Je tam malá část našich fanoušků, kteří pravidla nerespektují, jejich nějakých 170 nebo 180, tak ty o tu permanentku v letošním roce přijdou. My od prvního fotbalového zápasu 10. února tak otevřeme waiting list v apce a zase budeme potom umožňovat těm čekatelům na tomto waiting listu na permanentku, tak umožníme nějaký prodej permanentky zase v závislosti na tom a budeme sledovat, jak často chodí zase na zápasy, jak reálně mají třeba docházku celé jaro. To znamená, pro nás tohle je ta správná cesta, dát permanentku těm, kteří opravdu využívají anebo s ní zachází způsobem, který umožní obsazení jejich místa. Počítáme s tím, že rozšíříme počet permanentkářů asi o 500 na 11,5 tisíce. A na tom modelu dneska nemáme důvod jako cokoliv měnit. Budeme znovu rozvíjet aplikaci. Aplikace nově od začátku března už umožní
nejenom vrácení permanentky, ale třeba i vrácení vstupenky. Když si někdo koupí vstupenku, nebude z jakéhokoliv důvodu moci jít na zápas, tak bude moci darovat i vstupenku. To znamená, ta aplikace stále bude pilířem naší komunikace. Počítáme s tím, že dneska aplikace je hlavním prodejním kanálem. My se teď chceme vrátit k tomu, aby byla i hlavním komunikačním kanálem. To znamená, na aplikaci nově fanoušci objeví spoustu informací o klubu, které budou jenom na tomto kanálu. Naše politika bude, že budeme chtít, aby každý fanoušek měl aplikaci a aby byl pod tlakem toho, co na té aplikaci, aby si aspoň jednou denně, každý den jakoby otevřel. To znamená, aby tam nacházel věci, které jsou lukrativní, zajímavé, informačně bohaté. Ve Slavii bude vznikat jakoby druhý kamerový tým. Dneska máme jeden, který se věnuje primárně A týmu. Bude vznikat druhý, který bude mapovat celé zákulisí vlastně Slavie, žen, mládeže, ale taky vedení, stavby, akademie, rozšíření stadionu. Ovšem důležitém, co se v klubu děje. A tyto informace třeba budou mířit primárně do aplikace. Znamená, tak jako počítáme s tím, že v aplikaci bude možné nalézt highlighty od letní sezóny, které budeme mít jako klub k dispozici. To znamená, jestli bych mohl využít na toto pořadu a říct fanouškům, jestliže nemáte aplikaci, stáhněte se jí. Brzo tam bude spousta exkluzivního obsahu. Těšte se. Co se týká těch zón okolo stadionu, tam už to opravdu moc vylepšovat nejde. Budeme se dál držet toho úspěšného konceptu. Počítáme s tím, že když budeme hrát zápasy mezinárodních soutěží, že stále budeme hledat tu národní kuchyni toho soupeře, se kterým budeme hrát. Generálně určitě ještě chceme udělat dále zvýšit nebo udělat maximum pro tu snadnou, pro tu easy přepravu na stadion. Dneska spolupracujeme a chci poděkovat českým drahám, chceme poděkovat dopravnímu podniku. Máme speciální vlaky, částečně placené, částečně neplacené. Máme velké poslední tramvají, autobusů, zase částečně placené, částečně neplacené. Máme tam dneska Slavia Express z Černého mostu, který platíme. Chtěli bychom zřídit další Slavia Express ze Zličína. Těch věcí zase je tam strašně moc. Vážím si toho, že jsme dokázali zřídit nekuřácké zóny. Myslím, že s výjimkou Tribuny Severu se jako velmi intenzivně řídí touto naší prosbou nebo touto naší politikou řada fanoušků na třech tribunách. My chceme jednat s vedením Tribuny Sever, aby i oni tento jakoby projekt akceptovali a vzali ho za svůj. Já jsem dneska šťastný, že se v zásadě téměř vymítilo kouření nebo že se v zásadě nekouří v rodinném sektoru. To znamená, chtěli bychom zase ještě dál pokročit v tom, aby stadion byl úplně bez zbytku nekuřácký a logicky bychom rádi dosáhli tohoto procesu jakoby dobrovolnými opatřeními, aby fanoušci vědomně a dobrovolně šli do té air zóny a nekouřili. Nechceme k tomu jako nutit. Myslím, že se to zatím daří. Takže z pohledu toho, co dělá David Šrámek, tak za mě zase naprostá spokojenost. Klub je špička. Dostali jsme za to jako ocenění v Česku a budeme v tom pokračovat. Je to součástí toho, že ten stadion je jakoby plný. Jako já myslím, že lidi potom, že nám to pomáhá rozšiřovat okruh návštěvníků na fotbale. Tam ta spokojenost je absolutní. Tak já vám děkuju za rozhovor. Taky. Hodně štěstí. Přejeme si štěstí asi všichni dohromady. A vám děkujeme, že se díváte. Pište nám podněty, pište nám, koho byste chtěli vidět v nové sezóně. Víte, že my na to vždycky zareagujeme. Mějte se hezky. Hezký den vám všem. This is Slavia. This is how we play.